Žádný chorec noční z hospody, vole. 150 tady, Píčo, to byla rána. To by byly boty až tady u té fabriky, vole. Ty vole, teď pěkně ho skočila, viď? Cítil jsi to? Jsou ty skurvený ty, no, buldy, vole. Stačí úzká kolejka, je to v píči. Cože? Říkám, kdyby benga. Ty vole. Tak, než by to otočili, vole, tak jsme na kafe, vole. To by si nevšimli ani SPZky, vole. No ale tak by řekli, že se do města řítí pochodě. No tak bychom zpomalili, co jako. Někde bočkem už bychom ho foukli doleva do lesa. Projet někam do jiný čtvrtě a čo? Zvědavý, jestli nás čapne tenhle radar, vole. Tenkrát jsem na něm naměřil 174, vole. Ale to bylo s RSM, tady to hopne jak svině. No. Ani hovno, 161, vole. Bacha, tady jak nevědou, pojď, dobrý. Trošku spotili dlaně tady u toho. Cože? Říkám, tady se mi trošku spotili dlaně. No, tam to je dost úzký, jako.